přivítejte Patrici Janečkovou. Volám se Patricia Janečková, mám 12 rokov a jsem z Ostravy. Ano, slyšeli jste dobře. Vypadá to tak, že po Martinu Chodůrovi jsme v hlubinách ostravských ulic narazili na další pěvecký poklad. Mladíčka Patricia Janečková, Slovenka narozená v Německu a žijící v Ostravě, zvítězila v semifinálovém duelu se zpěvákem Ondřejem Bajlem. Patricia Janečková. Jak se cítila před vystoupením? Zle jsem se vyspala a jsem se jakože bála, že dneska to nezvládnem. No ale potom po skúške pred generálkou jsem si zdriemla, takže potom to vyšlo. No a tak já jsem to vůbec nečakala, hrozně jsem nadšená a vám všetkým ďakujem. Tak já bychom tu pesničku, kterou dnes za chvíli vám zaspívám, tak já bychom chcela věnovat své sestričce, která tu se mnou nemůže být, protože je chorá. Je mi to hrozně luto, já jsem celou cestu sem, jak jsem išla, tak jsem plakala, mala jsem úplně mokré tričko, tak ti to venujem, Lucinka. Patricia Janečková.
narozeniny. Tak já jsem čekal, že třeba během tvého fantastického vystoupení někdo zatleská nebo zakřičí, projeví souhlasnou emoci. A já mám pocit, že ty lidi byli úplně skoprnělí. Úplně byli jako v tranzu. A zároveň si poprvé v historii vůbec podle mě všech televizních soutěží, poprvé ale na světě, si zaspívala poprvé píseň, který rozuměli jako všechny národy světa a rozuměli každému slovu. Co se týče textu, tak to bylo nejsrozumitelnější ze všech. Gratuluju. Děkujem. No a jako jsme trápili Tomáše Žábou, tak musíme i tebe. Takže Paolo Habera bude první, kdo tebe hodnotit. Patricia, sorry, já jsem se mal postavit už minule, lebo jsem si to pozrel znovu na internete, tvoje vystoupení, a bylo absolutně na standing ovation, takže pardon, že jsem se nepostavil. Já jsem byl rozhodnutý dneska, že i když zaspívám zle, tak se postavím. Ďakujem. Čiže to bolo ešte aj za minulé, dobre? Len aby si vedela. Nie, spievala výborne. To chcem práve povedať k tomu dnešnému vystúpeniu, že u teba je vlastne úplne jedno, či túto súťaž vyhráš alebo nevyhráš. Sice aj peniaze sú dobrá vec, ale pre mňa si najlepšie spievajúca osoba v tejto súťaži a podľa mňa ešte možno na dlho súťaží dopredu, ktoré budem vidieť niekedy. Spievaš fantasticky, držím ti palce. Tomáško má dneska smolu, ale Tomáš tiež možno niekedy niečo dosiahne, ale ty si fakt už veľká speváčka. Ďakujem. My sa tu teraz budeme tak opakovať a budeme ti také ódy tuto skladať, ale ty máš dostatočne triezve vyžarovanie na to, že to zvládneš, ale ja v tom chcem pokračovať, pretože toto bol pre mňa asi najväčší hudobný zážitok v tejto súťaži vôbec. Mne sa to páčilo najviac zo všetkých tvojich vystúpení. Možno preto, že som konečne rozumela textu, ale aj preto, že to malo úžasnú energiu a ešte si to spievala aj s tým ventilátorom, to ako keby si na bicykli musela spievať, si to zvládla všetko. Jednoducho, ty spievaš, Patricia, tak, že odborníci tu v zákulisí hýkajú a hovoria, že to je ako štúdiová nahrávka a my laici len tak cítime, že je to nesmierne výnimočné. Ďakujem veľmi pekne za tento zážitok. Ďakujem. Přichází Kat Troška. Ano, Patrice, ty jsi zjevení. Pardon, on je taky pusikat. Ne, Patrice je zjevení a jestli se říká, že někdo, nebo jestli existují andělé a zpívají, no, tak zpívají jako ty. Ty jsi opravdu andělské zjevení, i jak jsi tady stála, jak tě vlády ty vlasy, ty jsi vypadala jak Madonna, opravdu jak nebeská bytost, která se sem snesla, nás tady všechny oblažila, nebyli jsme, ani jsme nemohli dýchat, já měl slzy ve očích. No. A zase si odplula sen. Prostě já tě miluju. A co dědka už tenkrát. Děkujeme. Jsi můj kůň. No to vypadá jako nespravedlivě, ale já jsem před tvým konkurentem Tomášem tady klečel. A teďka před tebou stojím, což vlastně nějak to neodráží moje hodnocení vašich výkonů, ale že jsi prostě vyšší, no, takže už jenom stojím, jo, ale taky bych si jako kleknul symbolicky.